Workshopy pro děti už vlastně připravuju řadu let. Jenom hudebních workshopů docházelo často k tomu, že děti se trošku styděly projevit. Měli takové zábrany vlastně v kolektivu se vyjádřit hudebně. Tohle to se perfektně vyřešilo právě, když jsme propojili hudební workshop s výtvarným. Pro děti je malovat daleko přirozenější, než se vyjadřovat hudbou, a nebyl problém okamžitě od počátku s nima začít tvořit a vytvářet vlastně umělecká díla. Pro mě jako pro výtvarníka je projekt Malujeme hudbu velice zajímavý v tom, že se můžu odprostit od zobrazování dějů, situací, emocí. Jsem se dostával do světa vlastně nových zvukových nějakých možností při své kompoziční činnosti, tak jsem se dostal do situace, kdy už klasické noty v notových osnovách nefungují, nestačí. A začal jsem experimentovat s různými obrázky a s různými dalšími způsoby, jak hudbu zapsat. A odtud už byl jenom krůček ke grafickým partiturám.